Tak Inka si přenáší prkno a jdeme točit znova naše vtipné video, protože tam zazněly slova, který by nikdo neměl slyšet. Takže to jsme vymazali a jde se znova. A Inka jde udělat hají a zase objasníme, proč nemůžeme jezdit. My chtěli natočit video o ježdění, jak puberkačky jezdí na prknech. Inka jezdí mimochodem na mým prkně. Inko, proč nemůžeme jezdit? Chytrá Alča ztratila pernamentku. A proč? No počkej, chytrá, to jsem vrozená inteligence, víš, od kosti. Mám já. Tak dobrá, ty. A co ztratila chytrá Alča? Jsi vlastně příbuzná, jaký máš taky. Co ztratila chytrá Alča ještě předtím, než ztratila permanentku? No, telefon, který jsem zařídila, aby se našel. Aby se našel, jo. No, Jo, Inka, jsem a víte, našel. našem Inka jezdí jako na mém prkně, jo. Pěkný, no? Zahrabaný celkem. A tamhle mám zamaskovaný já, aby mi ho nikdo neukradl. Třeba trpaslíci. To takovýhle trpaslík, jako je Inka. Tvůrce. Už je 5. Tamhle dole na nás čekají rodiče. Jsme se jim schovali. By nevěděli, že nejezdíme. Aby nevěděli, že nejezdí. Jako, a jsme v lese, jo. Sjezdovka je tak daleko, kilometr, ne, sám. Musí být slyšet. 10 metrů. Tak 10 metrů sjezdovka. Došli jsme si na záchod, do přírody. Vyděsili jsme běžkaře. Který to stejně žádný nebyl. Nebudem děsit běžkaře, i když jsme je trošku poděsili. Jo. Tak Ingo, co nám povíš ještě o Alče, jak je chytrá třeba, my chcem slyšet. Jo, včera celý večer vymýšlela básnička, ale hezký. Pěkný. Jo, vymýšlela jsem zamilovaný básničky, protože byl Valentín. Hezký. Všechny jsem nečetla. No, Teda nevím, komu to byla moje soukromá poradkyně. To nevím, komu byla, ale byly hezký, no. To víš, já jich mám hodně, se nemůžu vybrat, posílám, víš co, vymyslela jsem jich 15, tak aby každý měl 1 nebo 2, víš, jako aby neřekli, že nemám ráda. Každému nějakou, no. Každému nějakou, viď. Pěkný, no. Tady je pařez, moje boty. Jsem myslela, že mluvíš na mě s tím pařezem. To bych mluvila trošku na jinou holku s pařezem, ne? Nemyslíš, Petě? Tak tohle půjde na profil Ince i mě. Abyste se pokochali, jak holky jezděj. Ingo, předveď nám, jak se jezdí po prdeli. Ne, to předvedeme tam to je lepší, tam je sníh, tam je menší sníh, víš co, že by tady to nejelo asi. Jakože na prchně nebo sama. Na prchně po zadku, to jsou naše vytuněný sáňky. To jo. Se na to přiděláme sen, Vázáním. no svázáním, to jsou sáňky svázání. Jo, a když jsme hledali tu permici, Tak se potkali hezký kluky. tak tam byli 2 kluci a Inka. Alčo, jdi za nima. Ale Alča stejně nešla. Šla sem a pánové se zvedli a odjeli. Nebo takhle. To bylo lepší. A mohli jsme nerušeně hledat. Protože jsme nenašli. Která jsme nenašli. Takže nám to bylo k ničemu. Jako ty rodiče jsou tamhle nějaký modrý tečky. Ale já je teda rozhodně už nevidím. Modro-červený. Modro-červený tečky prostě. Šli Někde u na auta na parku. romantickou procházku. Romantiku. Kterou se vrátili. A čekají na nás, až my to sjedeme, ale my se válíme v lese ve sněhu, takže budou čekat asi hodně dlouho. To jo, no, ale už je 5, jo. Už je 5. My jsme mohli jít pomalu. Natočíme to video, budeme točit druhou část videa, jak jezdíme, jo? Tak to, natočíme tu druhou část a dáme to taky na profily. Takže Bude prdel. Konec, the end.